Tak, dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové na YouTube. Vítám vás u dalšího návodu na Elden Ring. Tentokrát se podíváme na to, jak pobijeme draka v Liurnii, což je dragon, blabla, což je Glintstone Dragon Smarag, jo. Najdeme ho tady, na tomhle ostrově, to není, oni tam jsou takový ty. Za ním jinak najdete tady klíč do Royal Lucaria Academy, ono ho nemusíte zabít samozřejmě toho draka, abyste ten klíč dostali, protože tam leží za ním, takže když tam přiběhnete, vezmete ho a utečete, tak to jde taky. Ale my si ukážeme, jak toho dráčka zabít. Takže najdeme ho tady, vydáme se tady z Temple Quarter. Jo. A princip je dost podobný jako na většině draků, jo. To znamená, jelikož hrajeme za charakter na blízko, milíčko, tak budeme ho nutit k tomu, aby používal jen jeden útok. Všechny ostatní de facto budeme ignorovat nebo od nich budeme utíkat. A jediné, co budeme vyvolávat, je, když bude plivat oheň. Jo? Všemu ostatnímu utíkáme a nebudeme se k němu přibližovat na nějaký útok. Takže rozběhneme se na něj tady hned z toho Graysu. Jo? A hned, když se tam rozběhneš, tak můžeš učtyřit 2-3 útoky. Jo, než on se jako probere tady ze svého spánku. Vždycky to zkusím do té hlavy, ale ne, vždycky to vyjde. Jo, takže 2 útoky a jdu pryč. A on už teď konce jako chce naprudit, jo. Tak, oheň. Jo, takže zleva pěkně. Teď jsem byl daleko, takže ho nestihnu, takže tomu jenom budu utíkat. Jo, kdybych to neotočil moc brzo třeba a měl inteligenci trošku, tak by to bylo lepší. Tak, tohle je komet Azur. Na koni se sprintem doleva, tomu v pohodě uhnete, jo? Doleva nebo doprava, je to, ty vole, je to jedno. Spadlo na hlavu toto. Jo, takže to je úplně jedno, jestli doleva nebo doprava. Teď komet Azur. Jo, zase hází. Bude to používat celkem často. Inteligence jako statut mýho reálného života. Tak, když hází takhle oheň, jo, tak my využijeme to, že ho takhle oběhneme, dáme si tam 1-2 útoky. Byl jsem pomalej, jo. Kdybych tam byl, stihneš 3 útoky. Kdybych tam byl dřív, jakmile to začne házet ten oheň, tak tam dokážeš být mnohem dřív. Stihneš mu dát 2-3 útoky. Jo, komet Azur většinou hází 2x za sebou. Jo, oheň hned začnu běžet a uvidíš, že dám 1, 2. Třetí. Jo, a hned prchám pryč, protože on hodí takovýhle tenhle ten otáčkovitej útok. Tak, a zase se stoupnu takhle do nějaký úctivý vzdálenosti, ne moc daleko, ne moc blízko. Jo, protože chceme být dostatečně blízko na to, aby jsme stíhali k němu doběhnout v tom ohni, přesně takhle. Jo, aby jsme tam stihli dát to poškození nějaký. A zároveň nechceš být moc blízko, protože tím bys mu vyvolával jiný útok, to znamená vyvolával bys mu útočení na blízko. Což úplně nechceš před tímhle, jakoby zbytečně. Máš k dispozici koně na tohle bose. Ne na každýho samozřejmě se dobře používá, třeba Night Scholary to nesnáším tam, jo. Ale na něj se dá, tak proč to nevyužít. Tak, teď jsem tady zaběhl moc k té hlavě, chtěl jsem mu dát ten jeden útok do hlavy. Jo, takže tím jsem to trošičku jako podělal. Já jsem chtěl dát tu jednu ránu do hlavy, protože ta je za 300, ne za 200 teďkon aktuálně pro mě, ale takhle to můžeš dělat taky. Je to jistější. Jakmile ho dostaneme na 50%, on si bude moct pustit jakoby něco jako druhou fázi a to znamená, že bude moct vzlítnout. Před veškerýma vzlítávacíma útokama, jo, jako teď. Ne, teď, jo, teď se jenom přemysťoval, ale před. No a teď bude plivat oheň, ale my jsem moc daleko, jo, takže já si půjdu ještě zvětším ten gap, budu utíkat nějak do strany, jo, a pomalu se budu stahovat k němu takhle, ok. Jo, teď už jsme tak nějaký normální vzdálenosti, aby jsme k němu stihli pak doběhnout. Komet Azur, zase, doč. Tak, jenom stačí sprintík. Když takhle zařve a skloní hlavu, tak bude utečit tak, jako se k tobě rozběhne. Jo, v té druhé fázi rád opakuje komet Azur a to rozběhnutí. Jo, takže musíš prostě v klidu vyčkávat na to, aby si tam našel ten svůj prostor na tohle, na tohle, co chceme. Jo, 1 do křídla, 2 do nohy a pryč. Jo, otočím se
a vyčkám, co se bude dít. Komet Azur. Teď mu chce na blízku zase útočit. Komet Azur. Zlítávací útoky, pokud se ti stanou, že na tebe hodí, tak má dva. Jo. Jeden je oheň, to utíkej co nejdál od něj, co můžeš, co to jde, co nejdál, co nejrychlejc. Jo, protože jinak to je špatný. A pak přistávací útok, jo, kdy prostě z toho vzduchu na tebe se snaží dupnout. V ten moment vlastně stačí de facto ti jenom pobíhat, jo, nestát na jednom místě, pobíhat, protože on tam má trošku delay, takže v momentě, kdy vzlítne, nebo kdy zaútočí zpátky na zem, tak ty už bys měl být jinde, než je tam trošku prodleva prostě. Tak, teď se přesouvá jenom, že já se budu snažit snížit si ten gap, ale bohužel on jde s ohněm, takže utíkám jenom doleva. Byl jsem moc daleko, jo, na to. Tohle je moc daleko na to, aby se k němu zkusili běžet a dát mu nějaký poškození. Tak tohle už je dobrá vzdálenost, takže doleva, do křídla, noha, máme málo staminy, takže jako popoběhnu pryč, nebudu tam dávat zbytečně ten třetí, kdyby on se začal otáčet, tak je to průser potom, aby jsme nestihli utíct před tím útokem z té otočky. Tak oheň, do křídla a dvě do nohy. Záleží na tom, jakou máš zbraň, jak je rychlá třeba, jo. Možná tam stihneš víc útoků, ale z větší zbraní takhle stihneš tři a budeš happy, že je dáš. Jo, křídlo, teď jsem netrefil, noha je po něm a Glintstone Dragon Smarag padá, jo, je celkem jednoduchý. Nechodil ani jeden ten lítací útok, což je zvláštní. V té druhé fázi je používá celkem rád, ale občas se stane i tak, takže otevřelo se nám nový kouzlo v Cathedral of Dragon Communion, takže dojdete ho očekovat pravděpodobně, jelikož je to smarag, tak to bude nějaký Magic Breath, jo, nějaký jako tohle chrlení ohně magického. A toť vše, mějte se krásně a děkuji za sledování, uvidíme se u dalšího videa.